Tak jo lidi, už to začíná. Jdeme teď vyzvednout jednu z prvních vlastně věcí, co jsem ještě dokupoval, co se bude týkat superkompenzace a tak. Takže jdeme na výlet, jdeme dělat step by step a jdu tam pěšo a beru si baťušek, bude to možná nějakých 5-6 kilo balíček, takže let's go. K mini vlogu při chystání se na superkompenzaci máme teď úterý. A já začínám pomalu nakupovat věci, abych to nemusel dělat všechno najednou. Teď jsem udělal jednu objednávku věcí, co jsem si nenakoupil ještě na MyProteinu. A jdeme si to vyzvednout, jdeme pěšo hezky do PayPal boxu, aby jsme udělali ještě nějaký extra kroky. Mám s sebou baťůžek, protože toho bude nějakých 5-6 kilo, takže si potom ukážeme, co jsem si tam vzal. No ale jak jsem čekal, tak balík je velký, takže my si ho teď přeskládáme tady do baťušku. Naštěstí jsem si vzal i nožík, takže rozbalíme, přeskládáme a jdeme domů. Tak jo lidi, já jsem ten batoh přitáhl. Byl brutálně těžký a my se teda podíváme, co jsem si teda ještě objednal. Začneme boční výbavou a to jsou další dva lahve bílků, protože těch není nikdy dost a teď, jak budu mít v superkompenzaci první tři dny vlastně sacharidový nuly, tak bílky a vajíčka hodně využiju. Takže a bílky ještě víc, protože ty obsahují méně tuku než vlastně celý vejce, kvůli tomu, že v celém vejci je vlastně žloutek. Jo, takže bílky jako další. Tohleto, na to jsem dostal dobrý reference. Je to vlastně diuretikum. Je to teda jakoby odvodňovací na přírodní bázi, jo. Je to vlastně, tady je třeba extrakt z pampeličky, je to vlastně močopudný, takže budeme stahovat vodu, aby se stáhla co hezky jakoby nejvíc. Takže tohle jsem dostal doporučení, takže tohleto. Potom tady mám dva vzorečky. Je to vlastně jenom pumpa s tím, že to má malinko, no, nemá to tak malinko kofeinu, co tak koukám, no uvidíme. Ale mám tady pumpu, kterou vyzkouším, přemýšlím, jestli vezmu tuhletu, ale mám ještě v záloze jednu, každopádně tuhle jsem dostal jakoby referenci, že by měla být v pohodě na žaludek. Každopádně ještě jsem si teď objednal jednu, na kterou vám udělám recenzi potom na TikToku a ta má líp citrulínu, takže tohle jsem vzal jenom vzorečky. Jinak já mám radši M3, jenže oni tam zrovna neměli malý balíčky M3 a já normálně jenom čistou pumpu jakoby používám od MyProteinu, protože ta na pumpe je úplně skvělá, akorát teda jsem vzal příchuť, která mi, by mi mohla trošku dráždit žaludek, ale ty účinky jsou v tom dobrý, takže mám spíš starost o ten žaludek, takže zkouším ještě mít v rezervě další jiný varianty. Tak, potom ta nejtěžší část a to jsou rýžový kaše. Já jsem vzal, tyhle měli v mega slevě, protože mají poškozený obal, tak to má jenom takhle přelepený, ale lidi, nekupte to, jenom poškozený obal a bylo to tak levný. Takže mám tady jednu, mám tady druhou, všechno jsou to kilovky, jo? Všechno jsou to kilovky. Teď tady mám třetí. Teď tady mám čtvrtou. Myslíte si, že tam je ještě jedna? Myslíte správně. A tady ještě jedna rýžová kaše. Takže mám raz, dva, tři, čtyři. Máme tady 5 kilo rýžový kaše, protože ta se bude hodit jak do superkompenzace, tak potom i po závodech, abych zase mohl tělo hezky plnit a udělat odpočinkovou fázi a vlastně potom přejít zase na nabíračku. Jo? Takže když byla v takové slevě, jenom kvůli tomu, že má asi poškozený obal, tak neberte to. Poslední tak dvě věci, tak mám tady vitamin C, který se teď hodí v rámci různý prostě bacil, co tady lítají, takže obyčejný C-čko a potom balení elektrolitů, abych to tělo dal potom vlastně dokupy, co se týče po závodech, abych tam doplnil určitý dehydrataci, protože jak se hodně potíte a odvodňujete, tak samozřejmě odchází i spoustu látek z toho těla, který to tělo normálně potřebuje. Takže jedny elektrolity na doplnění. A toť vše. My si pak vezmeme ještě, si vás vezmu sebou zítra na nákup vlastně do Makra, kde nakoupíme snad už jakoby zbytek, kromě nějakých čerstvých potravin, které budu kupovat ještě potom aktuálně, ale nějaký velký nákup, tak se podíváme ještě zítra do Makra.
den, kdy pojedu nakoupit do Makra v rámci superkompenzace. Aktuálně tady ještě pracuji na online coachingu, teď vlastně už mám do závodu jenom online coaching, dělám tady konkrétně nějaký jídelníček pro klienta, variant, piju tady bylinkový čajček a pak mám ještě tady zásobu vlastně 2-litrový vody a tady si dopijím svůj doťuk, což moc doporučuji, je to kepík a je to jahoda limetka, je to úplně zero. I když se podíváte dozadu na ty údaje, tak prakticky jediné, co tam je, tak jakoby sůl. A to je zatím ještě v pohodě, takže tohle to si užívám, já jdu pracovat a pak se uvidíme při cestě do Makra. Tak jo, už je skoro čas jet do Makra, za chvíli přijede kámoš, který má auto a jedeme na ten velký nákup, protože tohle bych fakt ručo neodtáhnul, budou se brát velké věci, těžké věci. No, uvidíte sami, takže počkáme, až přijede a let's go. Tak jo, jsme u Makra, jdeme nekupovat. Let's go. Tak, teď tady hledám lotusky, což bude moje snackovací po závodech, protože ty absolutně miluju. A nemůžu je najít. A už je mám, dobré. Takže lotusky nalezeny, který si dáme. Tak jo lidi, já ještě hledám takovou chovinu, jako je kokosová voda. A nemůžu ji najít. A taky mě mrzí, že nemají mražený ananas. Takže podíváme se na čerstvý ananas. A jdeme najít kokosovou vodu. Tak jo lidi, nákup Makro docela bolel. Máme tady... Kolik jsme platili? Myslím, že to bylo 4491 korun. Au. Je to jakoby na superku, jsou tam i nějaký doťuky, jako... Toto jsem zvědavej, to si dám. A spousta masa a vody a racio a takhle. Takže věci, co nedojím jakoby při přípravě, tak je samozřejmě budu dojídat i potom, takže... But... Oh yeah. No, já tady budu ještě čekat na kamaráda. Dám si monstra na posilněno. A pak pojedeme domů všechno to uklidit a zpracovat. Tak jo, jsme doma z nákupu v Makru. A mám strašný hlad, takže jako první věc se najím tady hovězí fazolky. A potom si uděláme haul, co jsem teda vzal v Makru na superkompenzaci. A proč? Abyste se třeba mohli něco přiučit. A tak. Tak tady vidíte vážení. Zase váha šla o něco dolů, naposled tam bylo 52,2, teď je 59,0, takže myslím, že už primárně odtýká jenom voda, ale což je také dobře. Tak jo, dobré ráno lidi, dneska máme den po nákupu v Makru, dneska mě bude čekat poslední leg day, aby mi ty nohy zregenerovaly, protože už u posledního leg day jsem zjistil, že prostě ta regenerace je hodně špatná. Takže dneska bude poslední leg day a zítra bude poslední jakoby schody, takže jakoby kardio na nohy. A pak už se nechají jenom odpočívat. Takže teď tady venčíme, venčím vždycky nalačno teď aktuálně. Je to z toho důvodu, abych pěkně nastartoval ten metabolismus a dodal, podpořil ještě víc to spalování. Takže chodíme nalačno, chodíme okolo nějakých 30 minut tu procházku a to je taková raní, potom odpoledne chodíme delší, takže my teď jdeme domů a až teď si dám si snídani, kterou si potom ukážeme a pak půjdeme na ten leg day. Tak ahojte lidi, jdeme spolu na trénink nohou, jdeme do Max Fitness na Koubenově, jelikož tady mají zákopy v sedě a je tam víc strojů na nohy, takže mám šanci, že si tam můžu zacvičit víc ve svých super sériích. Dneska už to nebude úplně na těžký váhy, bude to hodně taková pumpovačka, vypálit co nejvíc glykogenu z těch nohou. Já si tady popijím už svůj nakopávač, jenom takový lehčí, ještě něco i na pumpičku, mám tam nějaký Eáčka v tom, mám v tom glutamin a mám v tom kreatin. No a podíváme se, jak mi to šlape, so let's go. Jde se na leg day a není mi moc dobře, takže uvidíme, jak to půjde odcvičit.
jsem už trošku nabalený, protože je mi zima, už je to fakt hardcore, takže let's go. Schody. A nedotočil jsem celý ten legdy, protože jsem při něm vyskytl řešení nějakých sraček, když budu zprostej. A hodně mi to zasekalo hlavu, takže musím hodně přemýšlet a budou se dít obrovské změny. A není jiná cesta, ale pořád je nějaká cesta, takže musím sklonit hlavu a přijmout to takový, jaký to je. Máme si takový rychlej haul, nebudu asi ukazovat úplně všechno, protože něco patřilo i do mrazáčku, pěš. Něco patřilo i do mrazáku, děláme si teda haul toho, co jsem bral v makru na super kompenzaci a samozřejmě i to, co jakoby využiju jakoby po té super kompenzaci, jo. Ale důležitý je, co bylo nutné koupit. Tak, jako první tady vidíte za mě balení vod. Jasně, můžu si napouštět vodu z kohoutku, ale vzal jsem si takhle balený, budu když tak ty lahve dokoupit, protože pak budu dělat rozpíjení a začnu na 7 litrech, tak aby se mi to líp trackovalo, tak to mám takhle po těch petkách a pak budeme pokračovat 7 až 10 litrů. Jo, takže to byla taková jedna velká věc, bral jsem jenom nějaký obyčejný prostě vody. Potom další věc, co jsem bral, tak jsou tady ty předražené kokosové vody. Vzal jsem jenom teda takhle dvě. A k čemu je dobrá ta kokosová voda? Společně s tímhletím a s elektrolitama budu potom po těch závodech to tělo zase hydratovat, protože jak se odvodňuje, tak samozřejmě s tím tělem odchází i spousta látek a kokosová voda má velký hydratační účinky a ty elektrolity potom pomáhají vlastně doplnit to, co odešlo s tou vodou, ty minerální látky a tak podobně. Takže tady dvě kokosové vody, je to předražená kravina, ale tak. Nikdy jsem to vlastně neměl, takže ne. Tak, další věc, už jsem teda z toho jeden rozbalil, jsem scháněl tady ten čajček, protože, jak jsem říkal, budu hodně pít, ale pak potřebuji i hodně čůrat, takže tohle je močopůdný čaj, bral jsem v makru vlastně 5 pack, protože to 100% vyčůrám, nemusí to být ani s názvem čistící čaj, může to být vlastně jakýkoliv jakoby urologický čaj, tady v tom jsou třeba kopřiva, ta je močopůdná, šípek, ten je močopůdnej, jo, takže koukat na to složení toho čaje. Budu dělat spíš velkou koncentraci, takže na nějaký spíš velký hrníček dám rovnou jakoby 2 sáčky, aby to spíš mělo ten účinek jako takovej. A samozřejmě trošku napiju, že jo. Tak, další, tak je celá krabice Ratio, který využiju nejenom při cukrování teda, ale využije samozřejmě potom i normálně na jídlo, protože já rýžový chlebíky miluju a jsou super jako snack nebo třeba s předtréninkem a tak podobně. A když tam vezmete celý ten pack, tak to v makru vlastně na kuse vychází levněji, že si jedno balení stálo asi 15 korun plus minus myslím zdaní, takže dobré, dobré. Tak. Potom jsem bral taky Vincentku, která je ze stejného důvodu a doplnění zase těch minerálních látek. Není Vincentka teda moc dobrá, ale chci to tělo co nejvíc srovnat zase do normálu, takže ne. Další, co jsem vzal, tak jsou tyhle ty nakládačky, já je strašně miluju, kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, že je normálně beru. Tyhle ty v makru beru, protože stojí celá ta velká sklenice 100, což je super cena a mají moc dobrý nálev. Já nemám rád moc koprovej nálev, tyhle ty ho nemají, připorovnal bych to asi ke znojmy a okurkám. Tak,
Jako další, tady lněný olej jako zdroj tuků. A teď se nebavím o smažení nebo jakoby pečení, ale normálně, že na lžičku to dáte a zamícháte to třeba do rýže nebo na maso, nebo klidně do kaše, tak je dobrý tady ten lněný olej, anebo olej z vlašských oříšků, ten obsahuje dobrý poměr omega-3 mastných kyselin, takže zdroj tuku. Tak, potom jsem si bral nějaký ňaminky, jak jinak. Takže pozávodní ňaminky, takže tady to je teda 85% čokoláda, miluju hořkou čokoládu a kvalitní. A tahle ta voní už přes obal, úplně krásně. Pak samozřejmě nějakou kurvící čokoládku, ale z Oreo je moje oblíbená. Pak jednu delikátní čokoládku, tady s likérem Jack Daniels, jinak čokoláda švýcarská, a moje oblíbený lotusky. Já miluju lotusky, takže lotusky musí být. Takže tohle jsou kurvítka, co jsem bral. Potom jsem vzal, ale to jako nebylo kvůli super kompenzaci, ale jenom, že tam mají moc pěkný krabičky za dobrou cenu a vydrží jak mikrovlnku, tak myčku a mají na výběr spoustu velikostí. Tohle třeba smyslem litrová a tyhle ty jsou 0,75 a ještě mám tady od nich jakoby malinký, do kterých si dělám často takovou tu svoji buchtičku, takže tohle super. Pak jsem vlastně taky bral maso, bral jsem rybu a bral jsem kuřecí. To vlastně kuřecí si tady zrovna chystám, budu ho nakládat, ale už jenom jakoby bez soli, bez ničeho. Budu tam dávat jenom chili papričku, opracuju ho a nechám takhle v lednice a budu ho mít potom připravený vlastně na jídlo. Takže si vždycky jenom odeberu a budu jíst. No, lidi, krom taky jídla, tak jsem bral celý obrovský pek žiletek, jakoby na holení a holicí pěnu, protože mě čeká samozřejmě i holení, jak jinak, protože třeba se vlastně oholit kvůli nánosu té barvy a musí se člověk oholit jakoby celý, nepočítám jakoby vousy, ale myslím tělo, i takový ty baby chloupky, protože i to může vlastně ovlivňovat pokrytí té barvy. Takže bude velký holení a budeme s ním muset spolubydlící pomoc. Těší se, velice se těší. Super. Takže myslím, že takhle do základu jsem asi jako vám nezapomněl nic ukázat, krom teda věcí, co jsem dal do mrazáku, což je třeba to maso, ryba a zelenina a borůvky. A jediné, co mě teda zklamalo, že neměli mražený ananas, ale nevadí, koupím si teda aspoň nějaký kousek, jeden čerstvej. Ananas je dobrý, protože obsahuje bromelin a je to pomocný trávicí enzym, takže na trávení s tím, což mi připomíná, že si ještě musím vyzvednout, objednal jsem si trávicí enzymy, protože jak budu dělat ty sacharidové nuly vlastně a pak tam dám hodně sacharidů, tak se bojím trošku o své trávení, takže to podpořím tady těma trávicíma enzymama. Tak, takhle jsem asi řekl všechno, takže my si spolu ještě sednem a ještě si trošičku něco k tomu řekneme. Tak, my si tady teda ještě spolu takhle na chvilku sedneme a budeme si teda k tomu ještě něco povídat. Takže teď jsem vás tady provedl takhle svým týdnem, což je vlastně týden před týdnem superkompenzace a viděli jste tam spoustu záběrů, vzal jsem vás i na svůj poslední leg day, který teda byl docela náročný, protože už ta energie je fakt jako špatná a bylo to hodně takový ždímací. Cítím úplně, jak mám teď zalitý nohy a jak je zhoršená ta regenerace. Takže zítra budou poslední schody ještě a pak už nebude žádný kardio jakoby takhle zaměřený na nohy. Půjdu jenom párkrát na procházku jakoby se psem, jak chodím vlastně normálně dvakrát denně. Takže to bude potom jakoby jediná procházka. No a začne superkompenzace. Tam vlastně začnou sacharidový nuly, který teda, ta superkompenzace se dá dělat individuálně na různý způsoby, jo. Ale je to moje první superkompenzace a já budu teda zkoušet takovou tu klasiku sacharidový nuly a pak to začnu postupně vlastně cukrovat až potom do dne závodu.
Z toho důvodu se nakoupila taky ta voda. A nakoupili se třeba z té rýžový kaše, tam mám tam rýžový ty rácio, nějakou domácí marmeládu a nějaký zdroje tuku, třeba z arašídový máslo, mandlový máslo, co se vám líp tráví. Video se mi vyplo, takže jsem mluvil o těch mandlových máslíčkách. Takže i to je zdroj třeba z tuku. No a vlastně takhle jsem vás provedl svým týdnem jakoby před superkompenzací. Budou nás čekat ještě další 3 videa. Jedno plánuji udělat přímo ze dne, kdy jsou ty sacharidové nuly, abyste viděli, jak vypadá ten den, jak se cítím, jak šlapou, nešlapou tréninky. Potom ještě video bude ze dne, kdy zase naopak ty sacharidy budou, jak tam to šlape, jak se cítím, a potom samozřejmě bude i video ze závodu Fafnir. Takže další video potom plánuji, jak i ty budou ty dny zase sacharidový, abyste viděli, jak to šlapen a jak se cítím. No a potom vlastně bude video ze závodu. Kdyby vás mezi tím napadlo, cokoliv byste chtěli přidat do videa, nebo se na něco zeptat, nebo co bych měl zmínit, tak mi napište dolů pod komentář, a abych já vám to teda zodpověděl a natočil. A tímto bych ještě chtěl teda poděkovat i Růžovýmu slonu za spolupráci a MyProteinu také za spolupráci. Zase budou k dispozici slevičky, na které můžete nakupovat, které jsou super, bude zase 44%. Takže sledujte mě na Instagramu a nezapomeňte využívat. Já zase budu dobírat nějaký protein, protože ten mi furt dochází. Já si většinou beru kilovku a říkám si, jo, tak ona se mi přejí, tak já se vezmu kilovku, abych si pak mohl zjít jinou příchuť. No a ono prd, jo, ona se mi nepřejí a zmizí prostě takhle. No jo, no. Co jsem to chtěl? Jo. Takže nezapomeňte mě sledovat i na Instagramu. A my se uvidíme vlastně teda u dalšího videa. Držte mi teda palce, dejte tady like a subscribe, a já jsem rád, že se vám moje videa líbí, slyším na ně dobrou zpětnou vazbu a let's go!